Úvod. Vítejte v projektu Vovsa. Vovsa znamená, co je na webu bezpečné pro všechny členy rodiny. OVSA se snaží poskytnout členům rodiny dovednosti v oblasti digitální gramotnosti, které se zaměřují na to, jak jednotlivci interpretují, používají a syntetizují informace a obsah získaný online. Mohou si tak vytvářet vyvážené a informované názory. Vsa se skládá z balíčku různých výukových materiálů, všechny byly vyvinuty na podporu rodinného učení. Tato audiokniha je jednou z nich. Digitální gramotnost je soubor dovedností potřebných k používání počítače a internetu. Znamená to mít dovednosti, které potřebujete k životu, učení a práci ve společnosti, kde komunikace a přístup k informacím stále více probíhá prostřednictvím digitálních technologií, jako jsou internetové platformy, sociální média a mobilní zařízení. Digitální kompetence je odpovědné, sebevědomé a kritické používání informačních a komunikačních technologií pro práci, volný čas, učení a komunikaci v digitálním světě. Mediální gramotnost je v dnešní době stejně důležitá jako schopnost nebo dovednosti kriticky analyzovat média z hlediska přesnosti, věrohodnosti nebo důkazů o zaujatosti. Média zahrnují veškerý vytvořený a konzumovaný obsah, včetně obsahu na internetu a na sociálních sítích. Tato e-kniha se skládá z devíti kapitol, které vás vybaví potřebnými znalostmi pro orientaci v dnešním digitálním světě. Digitální gramotnost se v 21. století stala nezbytností, kterou se většina z nás stále snaží pochopit. Vývoj technologií a internetu učinil z digitální gramotnosti nedílnou dovednost pro mnoho pracovních míst a vzdělávacích zdrojů. V dnešním světě je technologie všude kolem nás. Stala se základní součástí naší hyperpropojené společnosti. Ve světě plném obrazovek je vše na vyžádání, protože nekonečné informace máme neustále na dosah ruky. Digitální gramotnost je klíčovou součástí, která lidem umožňuje činit informovaná rozhodnutí a rozhodnutí v dnešním všudy přítomném prostředí digitálních a sociálních médií. S tím digitální gramotnost může posílit vaši schopnost stát se informovaným digitálním občanem a podpořit vás know-how, jak používat technologie k interakci se světem kolem vás. To vám pomůže poznat potenciál a úzkalý technologie a nakonec vám pomůže orientovat se v tomto novém světě plném možností. První jazyk digitální a mediální gramotnosti. Vysvětlení klíčových pojmů. Znalost prostředí světa digitálních médií je klíčem k lepšímu porozumění jazyku a komunikačnímu stylu online světa. Tato zvuková kniha vám představí některé klíčové termíny, které se v digitálním světě nejčastěji používají. Informace, fakta o situaci, o sobě, události a tak dále. To závisí na situaci a může identifikovat více podrobností o určitém předmětu. Výzkum podrobné studium předmětu, zejména za účelem objevení nových informací nebo dosažení nového porozumění. Chyba něco provedeného nebo napsaného náhodou, co není správné, přesné nebo nedává správný výsledek audio, zvukový záznam nebo produkt související se sluchem lomítko zvukem, stejně jako tato audiokniha. Video, elektronický záznam pohyblivých obrázků a zvuku jako digitální soubor, například film, televizní program nebo video na YouTube. Programy, vysílání v televizi nebo rádiu. Sociální média, sociální média je skupina platform, která má obsah generovaný svými uživateli. Sociální média zpravidla obsahují texty, fotografie, videa nebo dokonce animace. Tyto platformy usnadňují komunikaci mezi skupinami lidí z celého světa. Sociální média jsou extrémně široký pojem, protože se používají k mnoha účelům jako zdroj zpráv, sociální nástroj, nástroj pro sebeprezentaci, jako platformy podpory nebo dokonce pro prodej produktů. V současné době stále více společností využívá platformy sociálních médií k propagaci svých produktů svým uživatelům a oslovení zájemců z celého světa. Politici a dokonce i náboženské skupiny se navíc prostřednictvím těchto platform prezentují a přitahují voliče nebo věřící na svou stranu. Nejoblíbenější platformy sociálních médií současností jsou Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, LinkedIn a YouTube a každý rok jsou vyvíjeny nové platformy. Každá z těchto platform funguje stejným způsobem, pomocí obsahu vytvořeného uživateli však oslovuje různé typy lidí používajících různá média. Abyste sociální médiím lépe porozuměli, měli byste znát klíčové pojmy, které jejich uživatelé často používají. Sdílení tento termín označuje obsah, který již byl publikován někým jiným, ať už osobou nebo společností, a který buď pošlete dál soukromou zprávou, nebo ji sdílíte na své hlavní stránce, aby tento obsah viděli i ostatní. Například na Twitteru, kde uživatelé vytvářejí příspěvky zvané tweety, se to nazývá retweeting. Zveřejňování jde o publikování jakéhokoliv obsahu, ať už textu, fotografie nebo videa na platformách sociálních médií. Obsah se nazývá příspěvek. Se mi líbí, jako uživatel můžete vyjádřit, zda se vám líbí, co čtete nebo vidíte na sociálních sítích. Když narazíte na obsah, který se vám líbí, můžete mu dát palec nahoru nebo sedíčko. To znamená, že obsah, který vidíte, považujete za zajímavý a autor na to bude upozorněn. Tweeting je termín používaný pouze pro platformu zvanou Twitter a znamená napsání textu a jeho zveřejnění. Mějte na paměti, že platforma umožňuje pouze krátké texty o 140 znacích, takže musí být krátké a kvalitní. Reakce jedná se o podobnou akci lajkování obsahu, ale v poslední době se více spojuje s platformou Facebook. Reakce vám umožňují reagovat na obsah pomocí různých ikon, jako je reakce například ikona srdíčka. S těmito novými ikonami s jiným významem než prostým likem tvar srdce znamená, že se vám líbí obsah, postava smajlíka objímající srdce znamená, že o obsah dáváte vědět. Rozesmátý obličej znamená, že vám obsah připadá vtipný, plačící obličej znamená, že vám obsah připadá smutný a naštvaný červený obličej znamená, že vás obsah rozčiluje nebo s ním nesouhlasíte. Sledování vyjadřuje zájem dostávat neustálé aktualizace od určité osoby, organizace nebo společnosti. Když někoho sledujete na sociálních sítích, získáte přístup k aktualizacím, když osoba nebo organizace zveřejní něco nového. Tato funkce není přítomná na všech platformách, ale lze ji nalézt na většině platform sociálních médií. Tato funkce se objevuje také na YouTube, ale pod jiným názvem odebírat. Následovníci, followři jsou lidé, kteří sledují stránku nebo účet sociálních médií. Společnosti mají tendenci usilovat o velkou základnu následovníků, protože to znamená, že mohou lépe prodávat reklamu na své stránce. Přátelé termín přátelé se objevuje na platformě Facebook, kde můžete požádat o přátelství s jakoukoliv danou osobou. Doporučuje se žádat někoho, aby se stal vaším přítelem, pouze pokud ho znáte, ale není to podmínkou. Ve skutečnosti nezáleží na tom, jestli Holomítko ji znáte v reálném životě, stále můžete být přáteli na platformách sociálních médií. Získáte tak přístup k tomu, co zveřejňují, nebo s nimi můžete prostřednictvím těchto platform komunikovat. Skupiny jsou většinou přítomny na Facebooku a jsou podobné jakémukoliv jinému offline klubu. Lidé se stejnými zájmy se shromažďují v online prostorech, aby hovořili o společném tématu a sdíleli různé nápady a informace. Hashtag slovo nebo fráze bez mezer, před níž je symbol mřížky, se stala extrémně populární na platformě Twitter, ale od té doby se objevila na mnoha dalších platformách sociálních médií. Hashtag funguje tak, že se skupuje podobný obsah pod určité téma. Pokud tedy zveřejníte fotku, která obsahuje horu a turistiku, a do popisu fotky přidáte hashtag křížek hora, tím se příspěvek zařadí do kategorií a zobrazí se na další stránce, která se jmenuje podle hashtagu Používají spolu se všemi ostatními fotografiemi, které dostaly stejný hashtag od všech z celého světa. Firmy, organizace, ale i jednotlivci používají hashtagy ke zviditelnění a pomáhá to šířit jejich obsah mezi více lidí po celém světě. Označování identifikace osoby nebo společnosti při publikování online obsahu, jako je fotografie nebo video, kde se osoba vyskytuje. To bude identifikovaná osoba označena nebo identifikována a bude mít možnost sdílet váš příspěvek na své stránce sociálních médií. Upozornění jsou zvuky nebo vizuální symboly, které se objeví na platformě sociálních médií, když se stane něco nového. Pokud jste například obdrželi zprávu nebo váš přítel zveřejnil něco nového. Jednoduše řečeno je to online oznámení. Online podvody, význam a typy. Co jsou to online podvody, v dnešním světě jsou online podvody časté. Na internetu existují různé způsoby podvodů vytvořené kyberzločinci. Hlavní účel těchto typů podvodů se může pohybovat od krádeže kreditní karty, zachycení přihlašovacích údajů uživatele a hesla a dokonce i krádeže identity. Tyto druhy podvodů vás mohou dostat prostřednictvím e-mailu, SMS, telefonních hovorů, online odkazů a obsahu ke stažení. Nejběžnějším online podvodem je phishing. Phishing je metoda, kdy kyberzločinci posílají e-maily, které vypadají, jako by byly odeslány z jiného zdroje, buď vaší bankou, vaším účtem na sociálních sítích, online obchodem, který jste nedávno použili, nebo službou, kterou odebíráte, jako je Netflix nebo Amazon. Tito kyberzločinci vás přimějí, abyste si mysleli, že komunikace pochází od společnosti, které důvěřujete, s úmyslem ukrást vaše osobní údaje nebo získat přístup k vašemu bankovnímu účtu. Dalším oblíbeným typem phishingu jsou zprávy od neznámých lidí, kteří vám nabízejí odměny nebo velkorysé dárky. Oblíbeným scénářem, kde se to stane, je příběh nigerijského prince. V posledních letech mnoho lidí obdrželo zprávy od tzv. nigerijského prince, který po vás žádá malý poplatek jako odměnu za velké peněžní dědictví. Tento podvod oklamal mnoho lidí, protože byli oklamáni, aby odhalili podrobnosti o svém bankovním účtu prostřednictvím odkazu, který uvedli v e-mailech. Nejjednodušší způsob, jak identifikovat tyto druhy podvodů, je věnovat pozornost. E-mailové adresa, ze které byl e-mail odeslán. Mějte na paměti, že oficiální instituce nepoužívají bezplatné poskytovatele e-mailu, jako je Gmail, Yahoo, Hotmail a podobně. Dramatické chyby a nepřirozeně znějící věty. Ogo nebo obrázky s nízkým rozlišením. Před otevřením jakéhokoliv odkazu zaslaného e-mailem je třeba mít na paměti několik věcí. Banky a oficiální instituce vás nikdy nebudou žádat o osobní údaje prostřednictvím e-mailu nebo telefonu. Pokud obdržíte e-mail od někoho, koho neznáte, který požaduje osobní údaje nebo peníze, neměli byste odkaz otevírat. Nyní si pojďme definovat některé běžné pojmy. Sem je elektronický ekvivalent nevyžádané pošty, kterou dostáváte poštou. Kromě toho, že je invazivní, může obsahovat phishingové odkazy, na které lze po kliknutí infikovat vaše zařízení virem nebo ukrást vaše osobní údaje. Trolling je pokus člověka, který zveřejňuje obsah se záměrem vyvolat negativní diskuzi na dané téma. Mnoho online trollů tak činí, aby si získali popularitu tím, že rozčílí čtenáře. Obvykle je obsah provokativní, negativní nebo vytržený z kontextu. Tato akce se obvykle provádí pro pobavení trola nebo pro narušení online aktivity osoby nebo veřejné osoby. Internetová etiketa neboli netiketa. Netiketa je zkrátka pro pojem internetová etiketa. Stejně jako je etiketa kodexem slušného chování ve společnosti, je netiketa kodexem slušného chování online. To zahrnuje několik aspektů internetu, jako je e-mail, sociální média, online chat, webová fóra, komentáře na webových stránkách, hry pro více hráčů a další typy online komunikace. Oficiální seznam pravidel netikety neexistuje, ale můžeme zmínit některá z nejběžnějších. Používejte úctivé výrazy, nenadávejte ani nepoužívejte urážlivé výrazy. Respektujte ostatní uživatele tak, jak byste je respektovali v reálném životě. Respektujte jejich soukromí a nesdílejte žádné informace ani fotografie, lomítko, video mimo soukromou zprávu. Vyhněte se zveřejňování urážlivého obsahu. Vyhněte se odpovědi negativním komentářem na negativním příspěvkem. Poděkujte, pokud vám někdo pomohl online nebo odpověděl na vaši otázku. Odpovězte na otázky ostatních, pokud znáte odpověď. Při odpovídání na určitou zprávu lomítko, fotku nebo video se držte tématu. Netrolujte lidi. Neposílejte velké množství nevyžádaných zpráv lomítko e-mailů, tomu se říká spamování. Sociální média podporují komunikaci. Právě zde se mnoho běžných termínů postupem času zkracovalo. Nejčastěji používané zkratky v online komunikaci jsou decimetru, přímá zpráva, používá se většinou na Instagramu. PM, soukromá zpráva, používaná většinou na Facebooku. FB, Facebook. Instagram. BRB, hned se vrátím. BT2TV, mimochodem. FOMO, strach z promeškaní. FI, pro vaši informaci. URL, globální webová adresa webové stránky nebo stránky. Vol směj se na hlas. OMG, ach můj bože. Ch, nevím. I děkuji. JOLO, žijeme jen jednou. KK, dobře. BC, protože. PLS, prosím. Druhé, dezinformace, falešné zprávy a ověřování faktů. Co znamená fake news neboli falešné zprávy? Falešné zprávy jsou nepravdivé nebo zavádějící informace, které jsou prezentovány jako zprávy. Normálně se taková zpráva nezakládá na žádných skutečných faktech a sdělení a uvádí v omyl lidi, kteří se s ní setkají. Falešné zprávy se na platformách sociálních sítí šíří velmi snadno. Účelem těchto informací je především uvést v omyl veřejné mínění určitým směrem a tím vytvořit nepravdivé mínění o určité osobě, osobnosti, problematice nebo i firmě. Falešné zprávy nebo dezinformace se na internetu prezentují různými způsoby. Některé typy falešných zpráv jsou clickbait, je senzacechtivý titulek nebo kus textu na internetu, jehož cílem je přimět lidi, aby následovali odkaz na článek na jiné webové stránce. Propaganda je způsob komunikace, který subjektivním způsobem prezentuje informaci. Někdy dokonce zobrazuje jen část informace s cílem ovlivnit publikum k určitému chování nebo politické agendě. Satira Lomítko parodie je způsob komunikace, který nemá v úmyslu ublížit, ale má potenciál oklamat, obvykle pro komediální efekt. Papouškování akt opakování slyšených informací, aniž by se člověk vzdělával na toto téma nebo si vytvořil vlastní inteligentní argument. Chcete-li zkontrolovat, zda je určitá informace falešná nebo ne, musíte zkontrolovat více zdrojů a zjistit, zda se informace objevují na důvěryhodných zpravodajských portálech nebo dokonce v mezinárodním tisku. Základem žurnalistiky je více zdrojů informací a ověřování zdrojů informací. Důležitým aspektem je také to, zda jsou uvedení autoři a zda existují nějaké podpůrné zdroje. Datum zveřejnění je důležité pro posouzení, zda je příběh relevantní a aktuální. Mezinárodní federace knihovnických asociací a institucí vytvořila seznam hlavních bodů, které je třeba vzít v úvahu, když se snažíte posoudit, zda je zpráva falešná či nikoli. Zhodnoťte zdroj, abyste pochopili jeho poslání a účel. Chcete více než jen nadpis, abyste pochopili celý příběh. Kontrolujte autory, zda jsou skuteční a důvěryhodní. Zhodnoťte podpůrné zdroje a ujistěte se, že podporují tvrzení. Zkontrolujte datum zveřejnění a zjistěte, zda je příběh relevantní a aktuální. Zeptejte se, zda je to vtip, abyste zjistili, zda je to satira. Zvažte své vlastní předsudky a zjistěte, zda ovlivňují váš úsudek. Zeptejte se odborníků, abyste získali potvrzení od nezávislých lidí se znalostmi. Mediální a digitální gramotnosti jsou klíčem k tomu, jak se vyhnout manipulaci zavádějícími a falešnými informacemi online. Neschopnost rozpoznat manipulativní povahu informací převzatých z internetu může vést k deformovaným názorům a způsobit zmatek. Velmi často se na internetu šíří nekontrolované a nepotvrzené fámy, aby vyvolali zmatek, vyvolali nepokoje a uvedly veřejnost v omyl v konkrétních otázkách. Tyto fámy jsou velmi často obalené nějakou pravdou, ale obklopené nepravdivými a zavádějícími informacemi. Tyto fámy se často objevují s poutavými titulky, senzačními informacemi podpořenými zavádějícími tvrzeními. Uvědomit si takové praktiky je v dnešní době s popularitou platform sociálních médií obzvláště důležité. I přes snahy samotných platform mazat a označovat falešné zprávy je množství fám a falešných informací tak velké, že platformy mají s regulací obsahu velký problém. V takovém prostředí se tyto platformy a digitální média obecně stávají zdrojem informačního chaosu. Povědomí o falešných zprávách a dezinformačních fenoménech online nás přivádí k tomu, co s tím můžeme dělat. Je důležité pamatovat na vaši osobní odpovědnost jako uživatele digitálních technologií a platform sociálních médií. Snažte se být při konzumaci novinek a informací ohleduplní a vždy si ověřte zdroj, autora, účel článku a pohled autora. Když budete vědět, kdo a odkud informace pocházejí, můžete si vytvořit lepší a informovanější názory na jakékoliv téma. Třetí konzumerismus a co se nám reklama snaží prodat. Konzumerismus je obvykle definován jako sociální hnutí, které chrání spotřebitele a podporuje spotřebu zboží na trhu. Digitální konzumerismus jako rozšíření standardního konceptu konzumerismu je koncept, který zahrnuje nákup a prodej zboží a služeb v digitálním světě, včetně stránek sociálních médií. S výskytem virtuálních tržišť na světové scéně se chování a interakce ve virtuálním světě dramaticky mění a rychlá změna vytváří zranitelnost kvůli používání dezinformací, zavádějících a klamavých informací dostupných na online trzích. Hlavním způsobem, jakým digitální tržiště fungují, je digitální reklama. Jedná se o jakoukoliv formu reklamy, která se zobrazuje online, bez ohledu na to, jak se zobrazuje ve vašem prohlížeči, aplikacích sociálních médií nebo jakékoliv jiné reklamě na internetu. V dnešní době se tato moderní forma reklamy objevuje v několika formách, které mohou zahrnovat weby pro streamování videa, jako je YouTube, reklamy s platbou za proklik PPC, které vidíte v horní části výsledku vyhledávání, příspěvky na sociálních sítích, sponzorovaný obsah a další. Bohužel některá online reklama může mít klamavou povahu. Použití poutavé grafiky a dalších psychologických triků vás může nasměrovat k výběru preferované možnosti, která je pro online prodejce nejziskovější. Některé z těchto metod jsou: vedení směrem ke správné volbě. Pomocí vizuálních prvků a barevných tlačítek vás prodejci mohou nasměrovat na dražší možnost, kterou by si přáli, abyste si vybrali. Levnější verze se může skrývat za menším, méně viditelným místem na webu. Totéž platí pro možnosti přihlášení k odběru služby, ale tlačítko pro odhlášení může být malé, skryté. Je opravdu důležité dávat pozor a pozorně číst celý text s možné vizuální manipulace. Přidání nechtěných dalších položek do nákupního košíku Při nákupu online mohou někteří prodejci přidat do nákupního košíku další položky, o kterých možná nevíte. Může být napsáno malými písmeny nebo zaškrtávacími políčky pod položkou. Zákazník tak skončí s dalšími náklady nebo nechtěnými položkami ve svém online nákupním košíku. Pokud jste například nakupovali online televizor, webová stránka online vám může do nákupního košíku přidat prodlouženou záruku nebo další kabel HDMI. Skryté náklady a neukázání ceny až do konce, ve chvílích, kdy trávíte spoustu času kontrolou produktů a najdete perfektní produkt za perfektní cenu, na konci procesu, kdy musíte zaplatit, si uvědomíte, že existují dodatečné náklady nebo se mohou objevit různé ceny. Mnoho malobchodníků skrývá plnou cenu až do konce procesu, kdy je pravděpodobnější, že si produkt koupíte místo, abyste trávili více času hledáním jiného online obchodu. Zvýšená cena často zahrnuje skryté náklady nebo extra předplatné, které bylo vysvětleno pouze malým šedým textem pod popisem produktu. Než vám bude účtován poplatek, nezapomeňte se podívat na drobný text, sledovat zaškrtávací políčka nebo zrušit předplatné. Manipulace k impulzivnímu rychlému nákupu. Některé z taktik, které se k tomu používají, jsou prohlášení, že produkt může téměř vyprodaný, nebo ukazování, že ji právě kupují jiní lidé. Tyto taktiky se používají k tomu, abyste se ujistili, že před nákupem produktů příliš nepřemýšlíte díky vyvolání strachu, že šanci na nákup promeškáte. Obvykle se jedná o reklamní taktiku a není potřeba impulzivního nákupu. Velmi snadné přihlášení a velmi obtížné zrušení. Možnosti přihlášení k odběru online služby mohou být mnohokrát stejně snadné jako vyplnění jednoduchého a krátkého dotazníku s vašimi údaji. Pokud se však rozhodnete, že produkt nebo služba nevyhovuje vašim potřebám a přáním, zrušení může být vaší noční můrou. Někdy může být obtížné najít možnost zrušení na webu. Může se jednat o telefonování na call centrum nebo složitou proceduru, která se nedá téměř splnit. Před přihlášením k odběru služby nebo produktu je vhodné zkontrolovat možnosti zrušení a uvědomit si příslušný proces zrušení. Žádost o vytvoření účtu, než budete moci procházet web. Tím, že vás prodejce požádá o vytvoření účtu, než budete moci vidět produkty, již o vás získává cená data. To se obecně používá k cílení dalších reklam a marketingových nabídek. Když už máte vytvořený účet, psychologicky je jednodušší si něco koupit po již investovaném čase do vytvoření účtu. Abychom to shrnuli, informovanost a ochrana před těmito praktikami může zahrnovat čtení malého textu, hledání zaškrtávacích políček a uvědomění si klamavých vizuálních prvků, které jsou běžné na webových stránkách mnoha online prodejců. Nenechte se touto taktikou tlačit a vyhněte se impulzivnímu nákupu. Pokud textu nerozumíte, neklikejte, protože s největší pravděpodobností souhlasíte s podmínkami, kterým možná nerozumíte a které bude těžké zrušit, jakmile s nimi budete souhlasit. Ve srovnání s klasickou reklamou má digitální marketér nástroje a možnosti pro sledování a přizpůsobení personalizovaných reklam přímo pro vás. Vše, co děláte se svými elektronickými zařízeními, je monitorováno, sledováno, hlášeno a ukládáno. A všechny tyto informace jsou uloženy na dobu neurčitou a připraveny k okamžitému použití, aby pomohly společnosti uskutečnit prodej. Online inzerenti používají různé techniky, jako je sledování historie vaší aktivity na stránkách, používání technologie určování polohy a soubory cookies, což jsou části programování, které fungují na pozadí webové stránky, aplikace nebo zařízení. To jsou informace, které webový prohlížeč uložil do vašeho počítače pomocí cookies. Když se vrátíte na stránku, počítač přečte cookies a využije informace z vašich předchozích návštěv. Mnoho lidí si zcela neuvědomuje, jak tato technologie ohrožuje jejich soukromí. Z možností získání osobních a důvěrných údajů. Tyto reklamní metody dostávají příležitost vyvinout specifické produkty, které uspokojí potřeby spotřebitelů podle jejich rasy, pohlaví, věku nebo místa. Údaje by však mohly být také použity k manipulaci neinformovaného zákazníka ke koupi konkrétního produktu, který by pro něj nemusel být výhodný. Jedním ze způsobů, jak omezit rozsah dat sdílených z online marketéry, je vypnout služby určování polohy a používat aplikace pro blokování reklam, aplikace, které blokují zobrazování reklam směrem k vám. Dalším způsobem je pozorně si přečíst podmínky při přijímání cookies z webových stránek a odmítnout přijetí, pokud s podmínkami nesouhlasíte. Stejně tak reklama na sociálních sítích bývá přizpůsobena osobně na základě aktivity, kterou uživatel ve službě projevuje. Různí uživatelé mohou dostávat různé reklamy, protože na sociálních sítích vykazují různé chování. Mnoho z těchto reklam je zaměřeno na emocionální reakci uživatele na informace prezentované online. Když budeme věnovat pozornost online reklamám, které vyvolávají emocionální reakce, můžeme proskoumat, co odlišuje tyto reklamy od obvyklého toku reklam do té míry, že si je lidé pamatují a chtějí se podělit o své zkušenosti. Je moudré si uvědomit, že mnoho reklam se může na sociálních sítích maskovat jako normální obsah, obvykle vypadají jako normální příspěvky na Facebooku nebo jako příběhy na Instagramu. Tyto příspěvky jsou sponzorované a vedou uživatele k nákupu produktu nebo služby. Obecně platí, že všechny tyto sofistikované a nové metody reklamy v digitálním světě mohou být velmi náročné a mohou lidi dostat do zranitelných pozic, zejména se to týká dětí a starších lidí. V a neustále se měnící strategie online reklamy se snaží oslovit své uživatele sledováním jejich chování. To vás podprahově ovlivňuje k vytváření nových tužeb a efektivně vytváří nové trhy pro jejich zboží a služby. Tím, že si uvědomíme strategie a omezíme data, která sdílíme online, můžeme minimalizovat následky a vytvořit bezpečnější online prostředí pro všechny uživatele sociálních médií. Čtvrtá soukromí a bezpečnost. V dnešní době, kdy více času trávíme online, procházením webu nebo používáním sociálních médií, vystavujeme stále více našich dat různým aktérům na internetu. Čím více z našich životů se pohybuje v digitální sféře, tím více jsme zranitelnější vůči široké škále rizikových faktorů, od phishingových podvodů až po škodlivý software a dokonce i krádeže identity. Naštěstí existují způsoby, jak zvýšit soukromí online pomocí antivirového softwaru, vypnutím sledování, kontrolou zabezpečení webu a volbou silnějších hesel. Silná hesla, když mluvíme o silných heslech, musíme zmínit, že taková hesla by měla být těžko uhodnutelná, ale pro vás snadno zapamatovatelná. Při tvorbě hesla pro online stránky nebo sociální média si zkuste zapamatovat následující typy. Vyberte si heslo o délce alespoň 8 znaků, čím více znaků, tím lépe ale nedělejte ho příliš dlouhé, protože pak ho můžete snadno zapomenout. Vyberte si kombinaci velkých a malých písmen. Vyberte kombinaci písmen a číslic. Zahrňte alespoň jeden speciální znak, například vykřičník, hashtag, hvězdička a tak dále. Pamatujte, že byste neměli používat stejné heslo pro více než jeden účet a měli byste se ho snažit pravidelně měnit. Ideálně každých 6 měsíců. Antivirový a antispamový software. Antivirový program je program, který chrání vaše zařízení před viry nebo jinými škodlivými programy, které mohou infikovat váš počítač. Antivirové programy neustále skenují vaše zařízení a e-maily a hledají potenciálně škodlivé programy. Zkrátka funguje tak, aby účinně ničil potenciální nebezpečí. Ochrana proti spywareu je součástí některých antivirových programů. Pomáhá vás to chránit před spywarem. Spyware je software nainstalovaný bez vašeho vědomí nebo souhlasu, který může sledovat vaše online aktivity a schromažďovat osobní údaje, když jste online. Protišpehovací program se používá k prevenci a odstranění spywareové, tedy špehovací technologie, které můžete být vystaveni. Kontrola zabezpečení webu Dekodování zásad zabezpečení webu může být obtížným úkolem. Obvykle se jedná o dlouhé dokumenty se složitým jazykem. Prohlášení o ochraně osobních údajů by měly zahrnovat. Popis údajů, které schromažďují, jako jsou platební metody a IP adresy, a popis jejich použití. Prohlášení o tom, které třetí strany mohou schromážděná data používat. Podrobný popis bezpečnostních protokolů. Podrobný popis možností ochrany osobních údajů a možností, jak získat schromážděná data. Kontaktní informace pro další otázky týkající se zabezpečení. Některé typy týkající se prohlášení o ochraně osobních údajů mohou zahrnovat vyhledání klíčových slov třetí strany a zjištění, zda jsou data sdílena nebo používána jinými společnostmi, nebo zda existuje legitimní důvod pro sdílení informací z praktických důvodů. Soubory cookies nebo malé kousky informací o sledování, které webové stránky používají, mohou být potenciálním problémem ochrany osobních údajů při surfování online. Soubory cookie jsou malý kus informací, které téměř všechny webové stránky používají ke schromažďování informací od návštěvníků webových stránek. Mohou být užitečné, protože si systém pamatuje webovou stránku, ale stejné soubory cookie odhalují informace o vaší online historii a online chování. Mezi způsoby, jak můžete omezit chování souboru cookie, patří. V nastavení prohlížeče můžete vymazat historii prohlížeče a odstranit soubory cookies. V nastavení prohlížeče můžete povolit možnost nesledovat. Buďte opatrní, co sdílíte na sociálních sítích, protože sociální média umožňují sdílení všech druhů soukromých aspektů života online. Je důležité mít kontrolu nad tím, kdo může sdílené informace vidět. Zloději informací mohou využívat příspěvky na sociálních sítích ke schromažďování informací a poté je použít k nabourání se do jiných účtů nebo ke krádeži identity. Ujistěte se, že jste zkontrolovali možnosti ochrany osobních údajů a využijte je k omezení sdílení vašich osobních údajů. Ujistěte se, že kontrolujete a schvalujete, co je z vašich online profilů viditelné pro širokou veřejnost. Jakmile si přečtete a souhlasíte s podmínkami severu, firma získá vaše data a uloží je na datové servery. Je na nejvíc důležité, kde jsou samotná data uložena, protože úniky dat mohou data uložená na těchto serverech vystavit neznámým a zlomyslným aktérům na internetu. To je důvod, proč je opravdu důležité proskoumat a zkontrolovat, zda webové služby, které používáte, poskytují správné úložiště dat. Obecné nařízení o ochraně osobních údajů nebo obecněji známé jako GDPR je zákon EU o ochraně soukromí a bezpečnosti, který ukládá povinnosti organizacím, které shromažďují údaje týkající se lidí v EU. Jde o rozsáhlý soubor zákonů, jejich cílem je zavést přísné zákony týkající se údajů o zákaznicích online, shromažďování údajů a zpracování údajů. GDPR zákony chrání osobní údaje a brání jejich použití bez souhlasu uživatele. Co to pro tebe znamená? Stručně řečeno, GDPR pravidla vám umožňuje mít kontrolu nad vašimi údaji a znamená, že vaše osobní údaje nemohou být uloženy nebo použity bez vašeho souhlasu. Zákon také vyžaduje jasné informace o použitých údajích a dává právo odvolat dříve udělený souhlas, kdykoliv si uživatel přeje. Webové služby tak musí respektovat rozhodnutí uživatele. Děti do 13 let mohou dát souhlas pouze se souhlasem rodičů. Páté vztahy a komunikace Podobně jako v reálném životě i online komunikace podléhá určitým pravidlům a zvyklostem. Ve srovnání s komunikací v reálném životě má online komunikace schopnost vystavit naše data ve větší míře. Informace a data, která necháváme online, mohou být viditelné pro ostatní lidi po celém světě a tím je riziko větší. Vše, co zveřejníme nebo sdílíme online, je trvalé, takže i komentování konkrétních příspěvků může mít důsledky pro vás nebo někoho jiného. Tomu se říká digitální stopa. Informace, které sdílíte online, lze použít k vytvoření obrazu o vás jako o osobě a vašich aktivitách a zájmech. Před umístěním jakékoliv informace na internet se doporučuje přemýšlet. Jakmile něco zveřejníte online, může se tomu stát cokoliv, lze to skopírovat, sdílet a rychle přitáhnout nevítanou pozornost a zůstane to tam tam pravděpodobně natrvalo. Se nazývá vaše digitální stopa a zahrnuje informace o vás, které existují na internetu jako výsledek vaší online aktivity. Abyste byli dobrým digitálním občanem, je důležité mít na paměti, že je zapotřebí mít pokotrolou svou digitální stopu. Jedním z nejběžnějších způsobů online komunikace jsou přímé zprávy, videohovory a aktualizace stavu. To je základ sociálních sítí. Přímé zasílání zpráv se používá většinou ke komunikaci s jednou osobou nebo malou skupinou, obvykle prostřednictvím aplikací pro zasílání zpráv, jako je Facebook Messenger, Viber, WhatsApp. Je to rychlý způsob, jak sdělit krátké zprávy ostatním lidem a zůstat v kontaktu. Na rozdíl od přímých zpráv, videohovory zahrnují video i zvuk obou účastníků konverzace. Videohovory vám dávají příležitost chatovat s někým nahlas na vašem zařízení a zároveň vidět jeho tvář na obrazovce. To forma komunikace funguje skvěle pro přátele a členy rodiny, které může dělit vzdálenost. Pryč jsou dny psaní dopisů a netrpělivého očekávání pošťáka, který doručí odpověď. Jak se technologie mění, všechny tyto typy komunikace se mohou překrývat. Dalším způsobem online komunikace může být komentování příspěvků na sociálních sítích, blogových příspěvků nebo různých webových stránek. Tento způsob komunikace je rychlý, okamžitý a na dosah ruky. Je důležité si uvědomit, že na rozdíl od komunikace v reálném životě může online komunikace zůstat na internetu trvale viditelná. To je důvod, proč je opravdu důležité dodržovat netiketu při online komunikaci. Dobrá netiketa by zahrnovala zapamatování si toho, že za jménem na obrazovce je skutečný člověk. Buďte tedy zdvořilí, jako byste byli ve skutečném životě. Při online komunikaci byste měli být zdvořilí, příjemní. Nezapomeňte si zkontrolovat gramatiku a text komentáře, aby se předešlo nedorozuměním na internetu. Psaní všech písmen velkými písmeny je také nevhodné. Je také důležité používat uctivý jazyk vůči ostatním. Nadávky nebo jiné urážky mohou nejen zranit ostatní, ale zůstat na internetu po velmi dlouhou dobu. To platí pro jakoukoliv stránku sociálních médií, blok nebo komentář, i když se zdá, že jsou anonymní a nelze je vysledovat zpět k původnímu autorovi. To lze. Dalším obecným pravidlem je vyhnout se odesílání velkých souborů e-mailem, které by mohly přeplnit jejich kapacitu nebo by mohly nedorazit vůbec. Obecně je lepší to nahrát do vlastního úložiště a poslat jen odkaz. Ujistěte se, že při odesílání e-mailu respektujete soukromí ostatních lidí, protože možná nebudou chtít, aby jejich e-mailová adresa nebo kontaktní údaje byly předány jiné osobě. Toto jsou některá obecná pravidla netikety, která platí ve většině situací, nicméně existuje mnoho různých online prostředí s mírně odlišnými pravidly, která se na ně vztahují. Obecně se doporučuje znát online komunitu nebo prostředí, ve kterém se pohybujete, a řídit se pokyny komunity. Například online pracovní prostředí může vyžadovat odlišné chování ve srovnání s online komunitou aktivit, se kterými můžete komunikovat ve svém volném čase. Trávením většího množství času online si začínáme vytvářet vztahy s různými lidmi, se kterými komunikujeme. Stále více lidí se v dnešní době zapojuje do romantických vztahů prostřednictvím sociálních sítí nebo online seznamovacích aplikací. Online seznamovací aplikace, jako je Tinder, změnily svět online seznamování. Online komunikace do určité míry ovlivnila a změnila vztahy, protože jsou obecně vedeny více prostřednictvím psaného textu a obrázků ve srovnání s tradiční komunikací a vztahy tváří v tvář. Stále více lidí hledá svého životního partnera přes služby jako Facebook, internetové seznamky, Tinder. Komunikace partnerů probíhá způsobem dle dané aplikace nebo služby. Například Tinder a podobné seznamovací aplikace poskytují příležitosti k zobrazení obrázku potenciálních partnerů a přijetím doleva nebo doprava poskytnete pozitivní nebo negativní zpětnou vazbu o spojení s danou osobou. Po kladném souhlasu obou stran může začít komunikace prostřednictvím četu. Jedná se o odlišný způsob komunikace ve srovnání s osobním setkáním a má přímý vliv na to, jak se vytvářejí vztahy. Je třeba se mít na pozoru před nebezpečími, která sebou nese tento druh chování. Vzhledem k tomu, že komunikace probíhá online, někteří lidé uvedení v tomto druhu aplikace o sobě nemusí poskytovat správné nebo pravdivé informace. To může způsobit různé nepříjemné situace. V některých případech profily uvedené v aplikacích nebo na jakémkoliv webu nemusí ukazovat skutečný věk, stav nebo dokonce nemusí být skutečnou osobou. Falešné profily jsou často vytvářeny v naději, že emocionálně oklamou. Existuje jen málo způsobů, jak ověřit platnost profilu. Pokud se vám profil zdá trochu divný, je dobré si jméno vygooglit a zkontrolovat, jaké informace jsou k dispozici. Totéž platí pro fotografie. Vyhledáním fotografie na Google můžete zkontrolovat, zda fotografie patří dané osobě. Obecně platí, že dobrým znamením je, pokud s danou osobou můžete mluvit prostřednictvím videohovoru a ujistit se, že tato osoba ve skutečnosti existuje a nejedná se o falešný profil. Online podvody mohou svým obětem způsobit vážný emocionální a finanční problém, takže povědomí o těchto online podvodech je klíčem k orientaci na online seznamkách. Jedním ze způsobů, jak se chránit, je být si vědom informací, které odesíláte prostřednictvím online komunikace. Miliony lidí na celém světě používají online seznamovací služby nebo seznamovací aplikace. Mějte prosím na paměti, že tyto služby neprovádějí prověrky uživatelů, takže je na vás, abyste určili, zda vám vyhovuje se s někým setkat. Stále můžete zvýšit svou bezpečnost při interakci s ostatními prostřednictvím seznamovacích aplikací a služeb tím, že se vyhnete spojování s podezřelými profily, budete kontrolovat své potenciální rande na sociálních sítích. Nikdy byste neměli reagovat na žádost o zaslání peněz, zejména do zámoří nebo prostřednictvím bankovního převodu. Níže uvedený seznam nabízí několik příkladů některých běžných příběhů nebo podezřelého chování, které mohou podvodníci použít k vybudování důvěry a sympatií, aby mohli manipulovat s jiným uživatelem. Buďte zvláště opatrní, pokud osoba, se kterou komunikujete, žádá jakýmkoliv způsobem o finanční pomoc, často z důvodu náhlé osobní krize. Například tvrdí, že nedávno ovdověla a musí se starat o děti. Dávejte si pozor, pokud někdo dává vágní odpovědi na konkrétní otázky, je romantický příliš brzy ve vaší komunikaci, nutí vás, abyste poskytli své telefonní číslo nebo mluvili mimo seznamovací aplikaci nebo web. Pokud někdo požaduje vaši domácí nebo pracovní adresu pod záminkou zasílání květin nebo dárků, vypráví rozporuplné nebo grandiozní příběhy. Pokud osoba, se kterou jste se spojili, nemá žádný životopis, žádné propojené účty na sociálních sítích nebo zveřejnila pouze jednu fotku, může se jednat o falešný účet. Online seznamování může být vzrušující, ale je také obzvláště důležité být opatrní. Součástí vztahu je fyzická intimita mezi partnery a protože online vztahy tuto část postrádají, může být intimita mnohokrát vyjádřena zasíláním explicitních zpráv, fotografií nebo videí nebo ve zkratce sextingem. To může být obzvláště rizikové chování, pokud partner, který data přijímá, není důvěryhodný, což může mít za následek sdílení dat s širokou veřejností na úkor enormní emocionální bolesti pro osobu, která data odeslala. Obecně se doporučuje neposílat explicitní materiály cizím lidem přes internet, dávat si pozor na klamavé osoby online a praktikovat bezpečnou a úctivou komunikaci prostřednictvím sociálních služeb na internetu. Stá nebezpečí nadměrného sdílení informací na internetu. Sociální média mohou být velmi užitečným nástrojem pro určité skupiny, jako jsou seniori s omezenými sociálními interakcemi. Sopnost zůstat v kontaktu s přáteli a rodinou, zábava a dokonce i hledání nových přátel může být rozdílem mezi osamělostí a naplněnějším životem. Sociální média však přináší řadu rizik, pokud nejsou používána opatrně. Sdílení příspěvků, videí nebo obrázků na sociálních sítích může být efektivní komunikací směrem k větší skupině přátel, ale také může představovat potenciální zranitelnost v určitých případech, kdy jsou zapojeni podvodníci. Struktura většiny sociálních médií je nastavena tak, aby se zvýšilo množství dat, která do nich vládáte. Většina platform sociálních médií vyžaduje, abyste přidali své datum narození, telefonní číslo, bydliště a podobně. Možná si myslíte, proč je tak špatné mít tyto osobní údaje na platformě sociálních médií? Pamatujte, že nekaždý na internetu je tím, kým se zdá. Může to být nový přítel, se kterým si povídáte a ukáže se, že je to podvodník. Vytvořením zdání přátelství bude podvodník schopen schromáždit dostatek osobních údajů, aby mohl efektivně uhodnout bezpečnostní otázku vašeho profilu a získat přístup k vašemu heslu nebo vašemu bankovnímu účtu. I datum narození může podvodník použít. Nikdy není dobrý nápad sdílet finanční údaje s někým online, i když je to potenciální rande. Obvykle je dost podezřelé, když se někdo začne ptát na konkrétní finanční údaje. Problémem může být také přihlášení nebo zveřejnění místa, kde se právě nacházíte. Například zveřejnění fotek z dovolené, když jste na dovolené, umožní zlodějům vědět, že nejste doma a váš dům je momentálně prázdný. Lepší nápad je zveřejnit fotky po návratu z dovolené. To je důvod, proč je opravdu důležité být selektivní při přijímání nových žádostí o přátelství. Pokud vám daná osoba nepřipadá povědomá nebo ji neznáte, může být lepší žádost o přátelství nepřijímat. Nadměrné sdílení osobních údajů na internetu představuje vážné riziko pro vaše soukromí. Tyto informace poskytují mohou být potenciálně zneužity. Možná, že vtipná či trapná fotografie zveřejněná na vašem online profilu může být k smíchu, ale v rukou nesprávných lidí může způsobit vážné skutečné problémy s vaší pověstí. Totéž platí pro zveřejňování trapných nebo intimních fotek někoho jiného, které mohou ohrozit jeho pověst v reálném životě. To je důležité zejména u fotografií a videí dětí. Když jsou mladí, možná jim zveřejňování videí a fotek nevadí. Ale později v životě se za ně mohou cítit trapně, jak dospívají. Mohlo by to v nich vyvolat nepříjemné pocity. Jejich fotografie, videa nebo anekdoty mohou být později v životě zdrojem šikany ze strany jejich vestevníků ve škole nebo mohou neočekávaným způsobem ovlivnit budoucnost dítěte. Snímky zůstanou na internetu po mnoho let a my nevíme, jaké budou jejich cíle, až vyrostou. Sdílení intimních fotografií nebo videí vašich dětí může v určitých případech přitahovat hodně nebezpečné lidi. Existují případy dětských fotografií zveřejněných na stránkách sociálních médií, později nalezených na stránkách s dětskou pornografií. Vzhledem k tomu všemu je důležité dávat pozor na osobní údaje sdílené online. Nadměrné sdílení osobních údajů vás může vystavit riziku finanční ztráty, ztráty reputace nebo dokonce ovlivnit vaši práci. Pečlivé a ohleduplné používání sociálních médií nám může poskytnout užitečné nástroje, které nás spojí s ostatními v digitálním světě a minimalizují rizika, kterým byste vy nebo vaši blízcí mohli čelit. Jak se tedy můžete chránit? Nejprve můžete začít kontrolou nastavení ochrany osobních údajů na platformách sociálních médií, které používáte. V nastavení procházejte možnosti ochrany osobních údajů. Zde můžete upravit, kdo uvidí vaše příspěvky a kolik informací sdílíte s ostatními. Pokud jste přidali příliš mnoho osobních údajů, můžete je odstranit. Nezapomeňte, že profilové a titulní fotografie jsou vždy veřejně dostupné. Než přijmete žádosti o přátelství, pečlivě si rozmyslete a ujistěte se, že znáte nové žádosti o přátelství, které dostáváte a důvěřujete jim. Pokud si nejste jisti, žádost nepřijímejte. Vyhodnoťte publikum svých příspěvků na sociálních sítích a pečlivě vyberte, kdo by chtěl mít přístup ke kterým informacím. Dávejte si pozor na kvízy, hry a další aplikace, které po vás žádají, abyste poskytli svá osobní data, aby vám mohli poskytnout nějaký výsledek nebo přístup ke hře. Nevěřte žádné aplikaci ani kvízu, než zkontrolujete vývojáře a ujistíte se o bezpečnosti aplikace. Stejně jako ve všem v životě může sdílení online přinést konektivitu a blízkost, ale nadměrné sdílení může přinést reálná rizika. Pečlivé používání sociálních médií je klíčem k úspěšnému a příjemnému online zapojení. Sedmí, která sociální média jsou pro mě nejlepší? Ne všechny platformy sociálních médií jsou vytvořeny pro stejný účel. Různé platformy sociálních médií mají různé cíle, publikum a způsoby fungování. Jedna věc, kterou mají všechny společné, je sociální část. Jsou vytvořeny s cílem poskytnout uživateli komunikační platformu, aby se mohli spojit s lidmi, které znáte, nebo s jinými podobně smýšlejícími uživateli. Některé platformy sociálních médií toho dosahují tím, že nabízejí komunikační metody pro zasílání textových zpráv, některé prostřednictvím obrázků nebo videí a mnohé velmi často všechny tyto metody kombinují a neustále přidávají další metody a nápady. Některé platformy sociálních médií se zaměřují na přátele a rodinu, zatímco jiné na práci a témata související s prací. Existují platformy sociálních médií, které slouží většinou pro umělecká nebo zájmová témata nebo jednoduše sledují videa vytvořená uživateli. Pojďme proskoumat nejpopulárnější platformy sociálních médií, které v současnosti existují. Facebook je jedna z nejpoužívanějších sítí sociálních médií. Facebook má 2,89 miliardy uživatelů po celém světě. I když byla primárně vytvořena pro spojení vysokoškoláků, v dnešní době je většinou označována jako rodinná platforma, kde se můžete spojit s většinou své rodiny nebo ztracenými přáteli. Twitter je především textová služba a bývá označován jako mikroblogování. Umožňuje vám sdílet malé textové zprávy o délce až 280 znaků velkému publiku lidí. Užívá se většinou pro komentáře, kritiku, sdílení nápadů, zpráv nebo jiných různorodých témat. Publikum této platformy sociálních médií jsou většinou mladí lidé ve věku 18 až 29 let. Pinterest je vizuální platforma ve stylu nástěnky, která schromažďuje a kategorizuje různé obrázky na základě vašich zájmů a estetiky. Propojuje lidi prostřednictvím sdílených zájmů s ostatními uživateli. LinkedIn je sociální síť pro profesionály. Cílem této sítě je propojit různé odborníky z určitých oborů za účelem poskytování lepších obchodních příležitostí a networkingu. Profil lze se sestavit jako životopis a je zde možnost vyhledávat zaměstnání. YouTube je sociální síť producentů videa a také uživatelů, kteří rádi sledují videa. Interakce na této stránce je buď zveřejňováním videí nebo sledováním, lajkováním a komentováním videí. Většina uživatelů platformy je ve věku 18 až 34 let. Instagram původně vznikl pro sdílení fotografií. Ale jeho obliba vzrostla v roce 2012. Nyní se používá především jako fotoplatforma, kde je hlavní způsob komunikace prostřednictvím obrázků nebo videí. Většina uživatelů Instagramu jsou mladí lidé ve věku 18 až 29 let. TikTok je služba sociálních sítí založená na sdílení krátkých, většinou tipných videoklipů. Oblíbenost si získal v roce 2020 a využívají jej především mladí lidé. Jak poznám, která platforma sociálních médií je pro mě nejlepší? Můžeme začít vyhodnocením touhy být na platformě sociální sítě. Chcete sdílet svá videa s ostatními, zveřejňovat názory na určitá témata nebo se jednoduše spojit s přáteli či rodinou? Všechny platformy sociálních médií vycházejí vstříc preferencím jednotlivých uživatelů bez ohledu na téma a metodu. Služby zasílání zpráv a spojení s přáteli nabízí Facebook, zatímco Twitter poskytuje platformu pro krátké informace. LinkedIn se soustředí na vytváření profesionálních a pracovních spojení, zatímco YouTube se soustředí výhradně na videoobsah. Ať už používáte jakoukoliv sociální síť, měli byste se ujistit, že ji používá na bezpečným a zdravým způsobem. Existují dva způsoby použití těchto sítí. Aktivní používání je online chování, které usnadňuje přímou komunikaci, jako je komentování, lajkování, odesílání zpráv a zapojení do obsahu na platformě. Naproti tomu pasivní použití je sledování bez přímé interakce s ostatními uživateli. Bez ohledu na to, jak tyto platformy používáme, není pochyb o stále rostoucí přítomnosti sociálních médií v našem každodenním životě. Protože téměř každý používá nějaký druh sociálních médií a stále více provádíme své každodenní úkoly online. V dnešním světě není neobvyklé používat online stránky k nakupování, četování s přáteli nebo hledání zábavy. Všechny tyto platformy jsou užitečnými nástroji, jak zůstat ve spojení s lidmi z celého světa, zkoumat své zájmy nebo sdílet části svého života s ostatními. Při pečlivém používání sociálních médií mohou být tyto platformy prospěšné a přidávat hodnotu vašemu životu. Část této hodnoty spočívá v budování nebo udržování vztahů, které mohly stroskotat kvůli vzdálenosti nebo času. I přes množství dezinformací mohou být sociální média také vzdělávací a poskytnout mnoho užitečných informací nebo dokonce inspirovat k občanské angažovanosti. Když jsou sociální média používána správným, bezpečným a zdravým způsobem, mohou být poutavá a informativní spíše než ohrožující. Osmí autorská práva. Při používání internetu se setkáváme s bezpočtem obrázků, videí a nejrůznějších textů. V širším slova smyslu je to považováno za obsah. S online obsahem komunikujeme tím, že čteme, prohlížíme, zveřejňujeme a vytváříme svůj vlastní obsah. Tento proces z nás v podstatě dělá spotřebitele i tvůrce a distributory obsahu. Jednodušeji řečeno, pokaždé, když otevřete obrázek na sociálních sítích, sledujete video, posloucháte píseň nebo podcast nebo hrajete hru, konzumujete obsah. Pokud zveřejníte obrázek, psaný text nebo píseň, stáváme se tvůrci obsahu v online světě. Z toho můžete zjistit, že se vám opravdu líbí konkrétní obsah, který můžete najít online a rádi byste jej sdíleli nebo zahrnuli do svého vlastního obsahu, aby jej viděli ostatní. Obsah, který znovu sdílíte, má obvykle konkrétního autora a ten je chráněn autorským zákonem. To znamená, že obsah, který jste našli, byl vytvořen někým, kdo vložil svůj čas, práci a kreativitu do obsahu, který najdete dostupný na vaší obrazovce. Přirozeně si zaslouží ochranu autorským zákonem a uznání. Co jsou autorská práva? Autorské právo je zákon, který umožňuje tvůrcům jakéhokoli obsahu kontrolovat používání jejich díla ostatními. To znamená, že dílo chráněné autorským právem nelze bez svolení tvůrce kopírovat, šířit nebo si přivlastňovat jinými osobami. Chráněný obsah tvůrce je považován za duševní vlastnictví. Materiál chráněný autorským právem snadno rozpoznáte s logem v kroužku. Duševní vlastnictví nebo samotný obsah je možné zakoupit přímo od autora nebo prostřednictvím navrženého obchodu a používat podle nastavených pravidel. Pokud si obsah nemůžete koupit nebo je vaším plánem jeho použití pro neziskové účely, můžete jednoduše získat povolení od autora. Povolení lze získat dotazem na tvůrce díla, zda lze část nebo celý obsah díla použít specifickým způsobem. Obvykle se tak děje tak, že kontaktujete přímo tvůrce díla a požádáte o povolení. V určitých případech je povoleno používat části díla za podmínek fair use. Pro účely komentáře, zpravodajství, vzdělávacího využití, kritiky nebo odborných zpráv lze použít omezené části díla. Pokud není možné požádat o povolení alternativním řešením, je použití obsahu přiřazeného jako Creative Commons. Tento obsah nebude stát peníze, ale pro jeho používání platí určitá pravidla. Běžný kreativní obsah ve většině případů vyžaduje určité uvedení autora nebo zdroje. Tento obsah je omezen na neziskové použití a nemáte povoleno obsah měnit. Chcete-li tento obsah rozpoznat, můžete vyhledat logo CC v kruhu. Pokud například potřebujete bezplatný obrázek pro váš blog o vaření a chtěli byste k tomu použít vyhledávání Google, můžete si vybrat možnost vyhledávání obrázků ve vyhledávači Google podle autorských práv. Nerespektování autorských práv digitálního světa může vést k porušení autorských práv a právním krokům. To znamená, že autor může požádat o odstranění obsahu z webové stránky nebo webové stránky automaticky rozpoznají obsah chráněný autorským právem a odstraní jej ze zobrazení. V horších případech mohou případy porušení autorských práv skončit u soudu. Plagiátorství je trochu jiný pojem než porušování autorských práv. Většinou se to týká přivlastňování si slov někoho jiného. Tato nekalá praktika je v online světě poměrně častá a znehodnocuje práci a úsilí autorů, kteří investovali svůj čas a znalosti do tvorby originálního obsahu. To je důvod, proč je eticky a morálně důležité vzájemně respektovat své myšlenky, názory a výtvory. Abychom to schrnuli. Zodpovědné a úctivé používání online obsahu vyžaduje nejprve zkontrolovat, kdo je autorem obsahu, než jej použijete. Po identifikaci autora požádejte o povolení k použití a uveďte autora. V případě potřeby si jej kupte a používejte zodpovědně. Devátý úvod do světa podvodů na internetu. Každý rok se miliony lidí stanou terčem online podvodů. Bohužel se to týká především starších lidí. Starší lidé drží více majetku než mladší lidé. Díky kombinaci jejich zranitelnosti vůči novým sofistikovaným digitálním podvodům jsou starší lidé cílovou skupinou mnoha internetových podvodníků. Uvádí se také, že starší dospělí méně často hlásí, že naletěli online podvodům. Snížené kognitivní schopnosti, sociální izolace a nízká úroveň digitální a finanční gramotnosti přispívají k tomu, že seniorská věková skupina je zranitelná vůči podvodům na internetu. Ochrana před těmito nekalými praktikami začíná pochopením a uvědoměním si těchto nebezpečí. Podvody online představují podvody spojené s poskytováním nepravdivých informací nebo skrýváním informací s cílem získat finanční nebo jiné druhy zisků. Některé z nejpopulárnějších podvodů na internetu přicházejí ve formě e-mailů nebo zpráv na sociálních sítích, jako zprávy od vaší banky, které vás žádají o údaje o vaší bankovní kartě, nebo e-maily obsahující speciální nabídku od zahraničního prince nabízejícího své dědictví za malou investici. Chcete-li rozpoznat podvodnou zprávu, je moudré věnovat pozornost e-mailové adrese. Podvodná adresa může například obsahovat název vaší banky, ale také náhodná čísla nebo písmena a nebude vypadat stejně jako oficiální bankovní e-mail. Byste se vyhnout telefonickému kontaktu, o který jste nežádali, stejně jako zprávám, které po vás vyžadují rychlá a unáhlená rozhodnutí. Pokud zpráva zní příliš dobře na to, aby byla pravdivá, pak pravděpodobně pravdivá není. Podvodné zprávy mohou obsahovat chybně napsané názvy společností nebo jiné chyby, které by skutečná společnost neudělala. Dalším indikátorem podvodu je požadavek na zaslání vašeho hesla nebo PIN čísla bankovní karty. Společnosti nikdy nebudou požadovat takové osobní údaje prostřednictvím e-mailu nebo zprávy na sociálních sítích. Soutěže a ceny nabízené prostřednictvím e mailu o kterých nevíte, že se jich účastníte, jsou obvykle jasným indikátorem podvodu. Věnování pozornosti zprávám, které otevíráte, může být zásadní, abyste se nestali obětí podvodů. Ochrana před podvodníky zahrnuje vyhýbání se neočekávaným a neznámým kontaktům a ujištění se, že neprozradíte osobní údaje jakéhokoliv druhu, které by mohly být později zneužity. Zabezpečení hesel a jejich pravidelná změna může pomoci zabránit krádeži identity. Pokud se v případě, že se rozhodnete provést platbu předem, ujistěte se, že je společnost legitimní a zkontrolujte platnost webových stránek, které používáte. Dobrým indikátorem používání zabezpečeného webu je kontrola adresy webu, která začíná HTTPS, nejen HTTP. Když mluvíme o podvodech na internetu, je důležité zmínit falešné profily. Jedná se o falešné online identity, které jsou vytvořeny za účelem klamání. Mohou se objevit jako profily na sociálních sítích nebo profily na jiných webových stránkách a snaží se napodobovat skutečné osobnosti. Falešné profily jsou vytvářeny hromadně a z konkrétního důvodu. Falešné profily jednají v zájmu podvodníka. Některé účty se například používají k psaní pozitivních recenzí na konkrétní produkt a vytvářejí umělou pozitivní zpětnou vazbu vůči produktu. Snaží se o to, aby skutečný zákazník byl ovlivněn recenzí, kterou napsal někdo vymyšlený. Obdobně to platí falešné, které jsou vytvořeny na sociálních sítích a slouží k umělému zvýšení podpory a zviditelnění konkrétních politických názorů či proudů. Někdy jsou vytvořeny falešné účty, aby se vyhnuli blokování webem. Když je původnímu uživateli zakázán přístup na webovou stránku za nedodržování pravidel, může si uživatel vytvořit falešný účet, aby se vyhnul zákazu a nadále web používal. Proto je důležité falešné účty rozpoznat a nenechat se jimi uvést v omyl. Některé z prvních znamení jsou falešné fotky nebo falešná jména. Mnoho z těchto účtů může být vytvořeno rychle nebo hromadně, takže není vynaloženo dostatek času a úsilí, aby byly vytvořeny jako skutečné osobní účty. Mohou také zveřejňovat mnoho příspěvků, obvykle spojených s konkrétním tématem propagace. Je vhodné zkontrolovat přátelé účtu. Falešné účty jsou obvykle vzájemně propojeny prostřednictvím sítě přátel. Pokud přátelé tohoto účtu píšou o úplně stejné věci, mohou to být falešné účty od stejného tvůrce. Jakmile odhalíte podvodné a škodlivé účty, je vhodné je nahlásit správcům webu nebo platformy sociálních médií. To lze provést výběrem možnosti nahlásit na svém profilu a uvedením důvodu nahlášení. Nahlášením takových účtů mohou administrátoři webu zakázat a odstranit tyto účty a minimalizovat škody způsobené ostatním uživatelům sítě. Epilog Děkujeme, že jste si poslechli audioknihu projektu Vovsa. To byl souhrn nejdůležitějších témat, která vám pomohou lépe porozumět virtuálnímu světu internetu. Doufáme, že pro vás byly informace užitečné. Další užitečné informace můžete najít na internetových stránkách projektu na adrese www.possa.eu. Creative AP i audio.